dovolte mi, abych vás přivítal na půdě Angloamerické vysoké školy u příležitosti naší povolební diskuze. Dříve než představím naše dva speakery, dovolte mi jenom krátce vysvětlit genezi celého problému. My jsme stejně jako všichni ostatní chtěli být relevantní a aktuální a chtěli jsme zorganizovat předvolební debatu s těmi, kdo se dostanou do parlamentu. A úplně nám to nevyšlo z důvodu časových omezení, tak jsme potom říkali, že budeme originální a že uděláme povolební debatu s těmi, co se do parlamentu nedostali. Čili kvůli vám, že jste to neuspořádali, my jsme se tam nedostali. To myslím, že ta kauza to úplně není. A rozhodně to nebylo naším přáním. A nicméně ten důvod byl ještě jeden. Já jsem ve svém životě pořádal mnoho diskuzí s politiky a mohu vám říct, že to je ta nejnudnější věc, jakou můžete udělat, protože oni neodpovídají. Oni na každou otázku se jim stepne ten knoflík té naučené a pečlivě vyladěné odpovědi a tu spustí a tím to končí a všichni vědí, co budou říkat a není to úplně o ničem. Proto jsme tady pozvali dva skoro vítěze voleb, kteří skončili těsně za tou páskou, která kvalifikuje účast parlamentu. A jsou to dva lidé, kteří nejsou těmi klasickými politiky, oni vlastně nejsou politiky v tom silném slova smyslu, že by měli nějakou státní funkci, ani nikdy nebyli politici. My jsme budoucí politici. To jsou budoucí politici. To jsou budoucí politici. No a my jsme právě chtěli ukázat, že jsou tady alternativy, tedy které by mohly být zajímavé a tím jsme tedy zahájili volební kampaň pro další volby, které se pravděpodobně uskuteční v řádu 6, 7, 8 měsíců, jak se mnozí domnívají. Tak, tedy našimi hosty jsou pan doktor Petr Mach, kterého asi nemusím úplně dlouze představovat, ale já jsem si stáhnul životopisy obou našich speakerů, tudíž Petr Mach vystudoval na Vysoké škole ekonomické a dělal spoustu věcí, o kterých já raději tady nebudu mluvit, ale v současnosti učí na Vysoké škole finanční a správní a Vysoké škole ekonomie a managementu, zabývá se otázkami daní, deficitů, prostě je to ekonom, autor mnoha publikací, knih. Pan doktor Bartoš, ten vystudoval Ústav informační studií a knihovnictví na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Já než budete pokračovat, tak jestli chcete citovat ten životopis, který jste stáhnul, to je taková nuda, že bych to úplně možná vynechal prostě. Tak jo, ale mně to přišlo třeba zajímavé, že doktorát má z databázových modelů, databázových systémů a informačních služeb. Což je na Filozofické fakultě dosti zajímavý. Prvek. Tady můžeme říci, že ještě v první lavici je jedno místo a čím to asi končí, já nevím. A tam je ještě jedno místo. Takže jsme krásně usedli všichni naši účastníky. A pak je ještě tady jedno místo. A to je spíš trest. Tak, to krátké představení a teď o čem bychom se měli bavit, nebo jaká bude struktura celé té přednášky. Určitě bychom neměli přesáhnout 90 minut, já jsem si původně myslel, že 60 minut z politiky je víc než dost, ale vzhledem k té velké účasti, která mi udělala obrovskou radost, myslím, že to můžeme protáhnout na 90 minut. Uvidíme, pokud si budeme mít o čem povídat, můžeme tady zůstat hodinu a půl, pokud ne, ukončíme to po hodině. Já jsem nepožadoval, aby si připravili naši speakři nějaké své prezentace, aby nám vyprávěli o svých stranách. Já myslím, že to všichni vědí, nebo ti, kteří to nevědí a zajímá je to, si to mohou stáhnout z jejich velmi dobře zpracovaných internetových prezentací. Ale já jsem nadhodil několik otázek do diskuze. Čili ta struktura by měla být taková, že já bych začal s těmi otázkami, které já jsem si připravil, a potom necháme možnost publiku ptát se a grilovat tady naše účastníky na cokoliv, co souvisí s jejich politickou budoucí kariérou nebo i intelektuálním zázemím a podobnými věcmi. Já vám tedy přečtu ty otázky, které já jsem si připravil a které mě zajímají. A ta první je, zda existuje na české politické scéně skutečně poptávka po nových myšlenkách nebo jen po nových tvářích. Protože já jsem si dlouho myslel, že jaksi existuje volání po něčem novém, ale současně ty uplynulé volby, které právě proběhly, mě utvrdily v tom, že spíše jde o ty nové obličeje, ale že by tam byly nějaké nové myšlenky mezi těmi, kdo se dostali do parlamentu, nebo myšlenky nové, které by dávaly smysl, tak to se mi úplně nepotvrdilo. Tak zajímal by mě názor našich hostů. Další taková otázka, která myslím by mohla rozproudit zajímavou diskuzi, je, jestli je politika stále nějaký ideologický střet,
levice s pravicí nebo nějak jinak definovanými póly, nebo jestli už to vůbec není o tom, jestli žijeme v nějaké postideologické době, kde liberalismus je vyčpělý systém z 19. století a teď už se bavíme jenom o konkrétních věcech. Třetí otázka, která mě trápí, je, jak se díváte na volební systém a obecně na naší ústavu, protože někteří politici dokola argumentují tím, že v podstatě ten problém je, a nejen politici, že problém je v tom, že z těch existujících preferencí nám ten volební systém generuje špatné výsledky. Že prostě problém není v těch lidech, problém není v politicích, problém není ve voličích, problém je v tom, že to neumíme nějak správně zprocesovat tak, aby nám to hodilo to, co si všichni přejeme, abychom měli ty, nebo všichni, někteří z nás přejí, abychom měli ty stabilní vlády a dobrou politiku. Je tedy třeba změnit volební systém? Myslíte si, že by to něčemu pomohlo, nebo jsou ti voliči ne tak úplně kompetentní, že jste se nepřehoupli přes 5% hranici? Nebo skutečně nenabízíte alternativu, nebo jste natolik minoritní, že opravdu to není pro více než 2-3%? No a poslední téma, jako takové nahození, mě napadá, že korupce se stala takovým jaksi univerzálním tématem naší politiky a všichni o tom mluví. A já nevím, jestli byste o tom také mluvili, já se musím upřímně přiznat tomu, že já jsem tu volební kampaň vůbec nesledoval, takže já vůbec nevím, co jste k těmto věcem říkali, pokud jste tedy něco říkali. Pokud jste se někdy dostali do té televize, já jsem zachytil pouze to, jak jste se tam nedostali. A tak všechny tyhle ty věci si můžeme tady probrat na půdě zcela svobodné, akademické, tady si může říkat cokoliv a máte tady zcela 100% akademickou imunitu, nebude to nikdy použít, to proti vám tady aspoň doufám, že to nenahráváte. Já naopak doufám, že se to nahrává. No, se to nahrává. Zpátku, který se nemohli přijít, nebo lidi na sítích by pak chtěli vidět ten záznam, tak já doufám, že bude k dispozici. Tak jestli bychom teda mohli začít, třeba s těmi novými myšlenkami nebo novými tvářemi, já bych dal nejprve slovo staršímu. My jsme tady tak poměrně hezky seřazení podle věku, v rozmezí tuším 5 let, jsme se tady tak rozmístili, tak začneme s Petrem Machem, který je tady seniorní. Já když jsem tady za ty seniory, tak bych si tady dovolil začít. Podle mě nemůžeme čekat nějaké úplně nové myšlenky, protože vždy vlastně probíhal ten boj mezi násilím a mírem, mezi dobrem a zlem, mezi tím, jestli stát má lidem přikazovat, nakazovat, anebo jestli je má nechat být. Je to neustále ten boj, který se zjednodušeně nazýval bojem nebo střetáváním myšlenek mezi takzvanou pravicí a takzvanou levicí. A jestli to, s čím třeba přicházeli svobodní, připadá někomu jako nové myšlenky, tak jedině proto, že se možná na některé zapomnělo, že, nebo že některé strany, které se označovaly jako pravicové, dělaly v podstatě politiku, která je levicová. Takže já bych řekl, že na nejvíc svobodní přicházejí s nějakými staronovými myšlenkami. Přicházejí prostě s myšlenkou, že člověk by měl být svobodný, že má právo být svobodný, že někdo, kdo je úředník nebo politik, neví lépe než my sami, co je pro nás samotné dobré. A to je myšlenka, kterou říkali filozofové už před mnoha lety. A pokud tady ty myšlenky nezaznívaly v posledních 5 nebo 10 letech, tak to vlastně neznamená, že jsou úplně nové. Takže svobodní nám přichází s Lockem, Smithem a tradičními myšlenkami, co Piráti. No, tak já bych na tu první část odpověděl, tak tyhle ty volby ukázaly, že větší poptávka je spíš po nových obličeních, než po nových myšlenkách. A kdybych to měl obrátit na pirátskou stranu, tak myslím si, že ty naše myšlenky jsou trochu novější než takovéhle jako do prapůvodní souboje, protože on Petr Mach vzal i tu vlastně otázku levice a pravice do toho, já si myslím, že zabředneme až později. Ty Piráti prostě, pirátská strana znamená nějakou novou vlnu a není také nová, protože já jsem to říkal třeba v těch debatách, kam naštěstí jsme se jednou nedostali do televize, do toho celostátního nějakého duelu, ale informační vlna, přechod od industriální společnosti k informační společnosti, o tom hovořil Alvin Toffler, když jsme tady teda hovořili o klasikách vědy a třeba filozofie už před 20 lety, že jo, konec nástup bílých límečků a informatizace společnosti a podobně.
A i ty strany, které existují, a když bych si vzal třeba komunisty, tak ty docela dobře vypracovanou informační politiku měly v programu ve volbách do roku 2004. Bohužel za celou dobu své působnosti naopak zvedly ruce proti tomu, co třeba Piráti v oblasti e-governmentu nebo informační politiky prosazují. Já si myslím, že ta pirátská vlna je prostě logická. Podobně přicházely změny v historii, mluvil třeba cirku 20 let a naposled, a já jsem zrovna tak tam trošku kleši ze stranů zelených, ať jsem někde Ondřeju Liškovi řekl, že jejich téna skončila filmem Avatar, on se naštval, ale prostě přišel Liška, přišel před 20 lety a přinesl nějaký nový pohled na tu politiku. A během 20 let se ty ekonomické témata staly prostě normálně tématem vlády, každá vláda má nějaký svůj program, kde akcentuje různé prostě zelené prvky, někdy špatně, někdy dobře. A zaposlovat nikdo jako velmi seriózně nepřistoupil k tomu, že e-mail není věc pro pár nějakých speciálních lidí, že internet není hračka na filmy, ale každý ráno vstane, koukne se, jak mu jede autobus. A prostě tuhletu vlnutí informatizací společnosti žádná politická strana neakceptovala. My samozřejmě máme v našem programu i tradiční věci, věci, které se dají hledat hodně dozadu, skutečnou demokracii a i prvky přímé demokracie, což ty Piráti na těch lodích, když vylučovali, když to nechci asociovat s těma Pirátama, ale když vysazovali kapitála, už měli taky dávno. Ale tato věc, kterou přináší Piráti do té politiky, je podle mě skutečně nová myšlenka. A jestli o tom, jestli to ty lidi dokáží ocenit, dostávali jsme se do úrovně mediální reprezentace, nějaký mediální prezentace těch myšlenek a podobně. Myslím si, že i svobodní s tím mají stejný problém. Ale já si myslím, že ty Piráti prostě přináší logickou další vlnu změně té společnosti, která akceptuje tu realitu toho 21. století. To, že se za 10 let třeba ta myšlenka rozmělní a bude to podobně jako paní Merkelová je proti jádru, že jo? Což je úplně vlastně legrační z toho pohledu, tak já doufám, že i kdyby se těm Pirátům nepodařilo prorazit jako pevný proud, já věřím, že se to stane. Takže prostě to ovlivní tak tu politiku, že skutečně bude respektovat soukromí občanů v budoucnosti, bude řešit právo na informace a podobně. Takže v tomto pohledu si myslím, že celé to pirátské hnutí ne u nás, ale v celém světě 50 pirátských stran přináší skutečně jedinečný pohled. Bohužel většinová společnost rozhoduje podle těch starých paradigmat a podle levice a pravice a podle stran, které mají podle průzkumu šanci dostat se do parlamentu, nezahazují hlas. Takže myslím si, že náš úkol je zlomit ještě spíš tyhle ty paradigmata neúspěchu, než že by ten program nebo ty změny, které přinášíme, nebyl průchozí. Takže co jsem řekl? Jo, takhle nějak si to myslím, no. Takže je to tím, že lidé, nebo že ten váš volební výsledek současný, který byl hezký, a mohu vám k tomu pogratulovat. Já jsem psal Petrovi, když jsem ho zval na náš, na toto setkání, že u nás na vesnici dostali svobodní kolik asi 80 hlasů, což mě naprosto šokovalo. Porazili tam tedy jak Piráty, tak stranu zelených. A ano, i my máme pirátské vesnice. A je to opravdu neuvěřitelné, že středočeská obec, kde se volí tak jak rudo-oranžové, tak poměrně jako zaborovali, ale je to tedy celkově na té celkově drobně to není úplně, minimálně to nestačí na to dostat se do parlamentu, tak je to proto, že tomu jako lidé nerozumí, jak jste říkal vy, že prostě je to ještě takové jako něco, s čím lidé nejsou dostatečně seznámeni, co jim jako nepřipadá jako důležité téma, že jako pořád se to omílá na základě těch tradičních témat, nebo ve vašem případě, že to prostě připadá lidem jako extrémní, že jako na to nejsou zvyklí, protože tomu nebyli nikdy vystaveni a ty věci, které říkáte, i když jako se to odpírá od ty intelektuální tradice, takže prostě to jako nerezonuje s tím naším. Mně nepřipadá, tak jak jsem mluvil s mnoha lidmi, že by někomu připadalo extrémní to, že stát nemá dotovat kde co a že by někomu připadalo extrémní, že na ně nemají být tak strašně vysoké, jak jsou. To určitě nejsou extrémní myšlenky. Skoro si myslím, že ani to, že jsme v éře internetu, není důvodem pro to, abychom hledali nějakou novou filozofii. To je jako kdybychom při vynálezu zalepovací obálky najednou řešili, že stát nemá lézt lidem do těch zalepených obálek, nebo že v době vynálezu telefonu stát nemá poslouchávat lidem telefony. Podle mě ta éra internetu nemění nic na té filozofii, že má platit listovní tajemství a že se stát nemá míchat lidem do života, ať skrze telefon nebo dopisy, anebo dneska internet. My jsme naráželi spíš na to, že
je velká část voličů, kteří nás prostě ještě neznají. To je asi normální pro stranu, která je relativně mladá. A možná jsme to měli trošku stížený tím, že ty strany, které už v parlamentu jsou, tak vlastně disponují mnohem většími prostředky, finančními prostředky, protože mají peníze z kapes daných poplatníků, že se snadněji dostanou do státní televize, tak to je prostě, to byl náš handicap. Ten handicap by asi existoval pro novou stranu tak jako tak, ale tím na to je zesílené. Dostáváme se k tomu, k té pravici a levici. No, já z té části nesouhlasím, protože už to zase znělo, že Piráti řeší jenom ten internet. A s tou druhou částí souhlasím. Ale myslím si, že to, ačkoliv strany, které vznikly před několika málo měsíci, anebo strany, které mají 9 členů, ukázaly, že prostě ta síla peněz, respektive ta známost, jako se dá použít až na 18%. Tak a já teď to vždycky lidi říkají, třeba Piráti kvůli tomu jako pláčou, ale to se netýká Pirátů, netýká paní Svobody. Ale já skutečně český národ volí podle té televize, co si budeme namlouvat. A já si skutečně myslím, že ty peníze jako takové, vzhledem k té ideologii té strany, fakt tu roli hrajou v klasických komerčních médiích, prostě když inzeruje firma, která nemusí tam inzerovat politická strana, tak ho to médium ovládne. Ale já si myslím, my jsme to řešili teď na úrovni dokonce podání KNESS, že veřejnoprávní televize opakovaně, a to se netýká Pirátů, prostě zklamává, nebo respektive neplní svoji veřejnoprávní funkci. Ať je to výběrem kandidátů do debat, ať je to grafickou prezentací ne na internetu, kde prostě se byly zkreslovány ty grafy, jestli úmyslně nebo nějakou chybou. Česká televize má zhruba 3 kanály, na kterých může neustop vysílat hodinové politické debaty z krajů, a to, že by kvůli časové tísni nemohla vykrýt prostě kandidáty těch stran, je podle mě alibismus. Český rozhlas například, i když je to médium jiného typu, ten skutečně dokázal do debat pozvat lidi všech krajů. A vysílalo se to na jejich platformě Regina a mohl to skutečně, pokud to má nějakou poslechovat, sledovat každý. Já si myslím, že velkou roli, když se bavíme, a my musíme se bavit skutečně o financích, když jsme řešili zastropování kampaně nebo využití peněz, které jsou od státu vlastně marketingové v kolotoči na další kampaň. Já si myslím, že skutečně velkou roli v tom, nechci říct neúspěchu, ale ve férové soutěži hraje to nastavení pravidel, které je vágní a které veřejnoprávní média prostě si vytváří dle svých potřeb. A to si myslím, že je hodně důležité, protože i třeba vlny sledovanosti politických témat a pak nárůsty preferencí, kromě vybraných stran, třeba zpřízněných prezidentů, tak skutečně ty nárůsty potom, co měl někdo šanci vystoupit, a v tomhle jsme byli okruček před Svobodnými, možná to byl ten rozdíl, protože i oni mají svoji audienci, tak jenom ten rozdíl potom, co se nám podařilo dostat se do pražské debaty, tak jsme tam sledovali nárůst třeba 0,5%. Jo, takže není to, ano, o penězích, které dokážou tlouct billboardy nebo koblihami, ale kdyby alespoň média, která mají plnit veřejnoprávní službu, tuto službu plnila a alibisticky se nemluvala skrze radu, která ty věci mete po stůl, tak si myslím, že by to rozložení, a to je zase pirátská věc, volič musí být hlavně informován. A ten volič prostě informovaný nebyl, ten byl spíše dezinformovaný, či pod tlakem nějaké propagandy a mediálních kauz. Takže já si myslím, že to politické rozložení by mohlo být ne dobré pro Piráty nebo dobré pro Svobodné, ale mohlo být skutečně jiné, protože by bylo na základě spravedlivého výběru. A ten opět nenastal. A my teď se hlavně soustředíme, a jste říkal, že za 6 měsíců možná budou předčasné volby, v květnu jsou eurovolby. My bychom chtěli udělat maximum pro to, aby ten výběr byl prezentován před těmi dalšími volbami skutečně férově. Protože ten prostor na to je a zákon to upravuje, takže by to mělo být. Bohužel tak není. Tak Svobodní asi budou souhlasit s tím, že férový prostor je fajn, ale je to s tou veřejnoprávní službou. No tak to je státní televize, která by podle Svobodných vůbec neměla existovat. Nemají existovat státní noviny, nemá existovat podle mě státní médium, ať je to jakákoliv forma. Má v tom být férová konkurence a pak by určitě ten výběr pro voliče a diváka současně byl pestřejší. Takhle se musíme někdy doprošovat. Piráti říkali, že si stěžují u nejvyššího správního soudu, nebo se budeme my snažit apelovat na to, ať se změní zákon o České televizi, který vlastně té České televizi ukládá a dává větší prostor těm parlamentním stranám. Tak vlastně snažíme se někde dobývat
kdyby existovala v těch médiích svoboda a nebyl tady nikdo zvažován, neexistovala tady vlastně státní televize, na kterou musí přispívat všichni, kdo mají ten přijímač, a kde to rozhodování je prostě dáno politickými tlaky, tak není kde si stěžovat. Musel bychom jenom říkat, snažme se ještě víc, snažme se ještě víc, to říkáme teď. A to státní médium je vlastně znevýhodnění. A není to tak, že kdyby nebyla ta státní média, nebo ta veřejnoprávní média, abychom používali tady ten termín, který politici mají rádi, že by všechny ty noviny vycházely s těmi koblihami a všechny ty televize by takhle házely ty koblihy a že by to bylo ještě horší? Tak já klidně budu, i když tomu všichni raději říkají veřejnoprávní, tak budu říkat státní, jak mě to připadá logičtější, ale to, pokud bude vlastnit pan Babiš Mladou frontu Dnes a Lidové noviny a jednu televizní stanici a jednu rozhlasovou, jako to je dneska, a ty weby, tak pokud bude moc neobjektivní, tak vždycky je prostor pro to, aby někdo založil nový zpravodajský web. A já myslím, že se o to leckdo pokouší a bude to souboj. My můžeme nadávat na to, že on zbohatl skrze zákon, že zákon přiřkl nějaký biznis, který by jinak nebyl tak úspěšný, tak na to můžeme nadávat, ale jinak má každý mít svobodu založit si svoje médium nebo nějaké koupit. No, ale a to je úplně, já na svým se vůbec nechtěl vymazovat oproti svobodným. Řada lidí se nás ptá, proč to nedáme dohromady, že 2,5 a 2,5 je přece 5, nebo nic už takhle samozřejmě ve volbách nefunguje. Já samozřejmě to je to, co my, to je to východisko Pirátů, s kterými nesouhlasím, a proto my to moc dohromady dát přes těch velkých tématech nemůžeme. Ta svoboda toho trhu, já třeba pracuji pro mobilního operátora, kdyby neexistoval, i když zkorumpovaný, ale regulační úřad, tak prostě dneska už ten mobilní telefon musí fakt každý používat, ten horník. A prostě, když by byly ty ceny 20 korun, tak už se bez toho ta společnost pět nehne. To je takové jenom odběh. K té televizi, ta televize samozřejmě plní úplně jako jiné role, a pokud by jsme umožnili skutečně tu volnou soutěž, tak a vznikají prostě kartelové dohody a nebyl by nějaký antimonopolní úřad, tak my jsme si zakládali pirátské noviny, protože nás nikde netiskli. A prostě ten hlas těch peněz je tak markantní. A je tak vlastně, protože je novinářská etika, nezájem, reakce na článek, který něco říká, nezájem. Prostě ten stát tu svoji roli plní. Svobodní chtějí co nejmenší stát, my chceme transparentní. Jako piráti průhledu. My chceme, aby ten stát plnil tu svoji funkci, protože prostě ta společnost se musí vyvíjet jako celek. A ta individualita nebo ta svoboda toho trhu, který vše vyřeší, podle Pirátů prostě nemůže fungovat. A ta kontrola, ale aby ta kontrola byla zase transparentní, aby ten občan mohl vidět právě proč ta česká televize vybírá tyhle strany, vždycky říkají, třeba mají stejný prostor, tak mi říkali, tak tam ukažte programovou skladbu, aby bylo vidět, jak ten Václav Moravec s těmi třemi politiky je stejné jako to naše politické spektrum, což bych trošku přiznal dnešní diskuzi strany, které neuspěly, si tady popláčem, protože pak jim to ještě pětkrát se zepízuje, to dá dohromady, že už 60 minut a už politik Mach nebo Bartoš vystupovali v televizi vlastně hodinu. Jo, takže ale ani to česká televize nedokáže dodat jako podklad. Jo. Tam je jasně zákon, který hovoří, jak má fungovat, takže já tu roli státu vidím jako podstatnou. Prostě tady v tom bych s Petrem Machem nesouhlasil. A ty zákony, a ta volba, my chceme také změnit zákon české televize, a taky pokud člověk nemá doma televizi, by neměl platit koncesionářské poplatky, my to úplně nerušili. Já si za veřejnou službu kvalitní rád zaplatím, kde máme třeba v návrhu, že by mohla být určena ta, kam ta daň půjde, třeba na který kanál nebo na kterou televizi. Ale ta veřejnoprávní televize je zásadní pro zachování nějaké televize. Aspoň máme možnosti to nějakým způsobem napadat a vyvracet, tak je to dobře, v případě, že by existovaly pouze komerční kanály a komerční média, tak se s náma každý vytře. Tak to nikoho nebude zajímat, protože ten prostor prostě garantován zákonem není. A tam je důležitá ta depolitizace té televize, a zase ten zákon tam hovoří strašně vágně, kdy je ta rada volená ze zástupců občanských sdružení, odborníků z oblasti, a jako ta televize prostě je politická, je státní. Ale je to jako instituce, já bych ještě musel říct, a to já myslím, že mi tady to má dát za pravdu, že lidé, kteří pracují pro českou televizi, ať jsou kameramani nebo i třeba produkční těch pořadů, tak oni také s tou situací třeba nejsou spokojení. Snaží se těm, nechci říct utlačovaným, ale těm jako malým stranou, těm, kteří dostávají ze zhora stopky, tak se snaží na ruku, jako kde můžou. Takže já jsem to říkal třeba u demonstrace u České televize,
že to není namířeno proti těm zaměstnancům, protože i třeba fanoušci na Facebooku, jo, to napsal tenhle redaktor a ten mu tam zase nešel na ruku a ten ho buzeroval, tak většinou ty reportéři jsou docela korektní. Akorát tak ten střih toho pořadu, nebo grafika kolem toho pořadu, nebo vůbec, jestli se toho vysílá, prostě jde z pater, nadáváme většinou jako špatným lidem, no, takže bych smířil na ty špičky radši, než na ty konkrétní osoby. Tak tady se asi úplně neschodnete, ale já vám nedám... No hlavně je to oboje dost teoretické, protože do příštích a přes příštích voleb pravděpodobně nebude ani systém, kdy televize jsou pouze soukromé a žádná státní není, a ani nebude nějaká transparentní státní, tak jak si to představují Piráti, takže tady jsme si zanedávali na státní televizi. Ale teď se rozhodl pan Kýžiš Ratzenberg, že televize neměří všem stejný metr. Asi chce víc prostoru pro TOP 09, jo? To nevím, co ale... Tak pojďme opustit a my se tady už od začátku bavíme okolo toho problému, jestli tady pravice a levice, ano, nebo ten tradiční střed, málo států, hodně států, nebo už to není, tak jak to vidíte? Nebo respektive já vím, jak to vidíte, ale proč si myslíš, Petře, že ten střed tady pořád je a že to je... Ne, že každý si dovede představit, jak by on sám naložil s penězi, který mu stát každý den, když si koupíte rohlík a dobijete mobilní telefon, které vám bere. Těch daní, které platíme, je strašně moc, většinou někde zahučí v černé díře, tak já nevidím řešení v tom, že se všechno ztransparentní. My jsme taky pro transparentnost jako svobodní, ať jsou smlouvy státu s jeho dodavateli transparentně někde na webu. Ale podle mě to nepomůže té podstatě. Ta podstata je, že někdo utrácí jiný za nás a někdo ten jiný do toho vnáší nějaké svoje preference, svoje zájmy. To znamená, je tam prostor pro korupci a když ne pro korupci, tak pro všelijaké neefektivní vynakládání těch peněz. Takže pojďme přemýšlet o tom, jestli třeba nemůžeme zrušit daň z převodu nemovitosti nebo silniční daň, jestli by se stát neobešel bez těchto peněz a přemýšlíme, kde zrušit všelijaké zbytečné dotace a budeme všichni si moci rozhodovat sami, jak s těmi penězi naložíme, budeme se moci rozhodovat, kam jít, co jíst, kam nejít, co nejíst. A nevím, proč by to měl někdo diktovat nám, místo abychom se rozhodovali. Takže pro mě ten spor je trvalý a nezruší ho ani, že se všechno pověsí na internet. Já bych se pokusil odpovědět na tu otázku toho sporu levice a pravice, protože jsem to vlastně našel až na konci toho, jak mi odpovědí Petra Macha. Ono se, že ten život je neustále nějaký boj a nám je furt předkládána ve zjednodušené verzi souboj levice a pravice. Ale tyhle ty termíny historicky byly vytyčeny tím, že pravice zastávala nějaké tradiční hodnoty a levice prostě byly nějací inovátoři, co to chtěli jinak. No a teď už je to spíš jako taxativně, tak to jsou komunisti, anarchisti, že jo, třeba Piráti, jo, a pravice jsou ti to. A ty termíny fungují už podle mě jenom na úkor do ty strany pravicové zvyšují daně, takže i ty hodnoty, které jim byly přiřčeny, jsou opuštěny. Ale protože ten život má nějakou dynamiku, tak jsme neustále stavěni do nějakého jakoby konfliktu, který ale ve skutečnosti neexistuje. Protože ty levice i pravice se spolu domluví v opoziční smlouvě nebo udělají koaliční vládu, ale podobně funguje třeba i staří mladí. Když nám je představována důchodová reforma, tak se vysvětluje, že staří musí dělat na mladé a furt je tam nějaký jako ten společenský spor. Podobný je třeba chudí a bohatí, no? Že jako dobře, tak levičáci jsou ty, kteří chtějí všechno zadarmo, kteří si nevydělají. Jo, já, mý kamarádi, ty Piráti vydělávají normálně přes 60 tisíc jako a jsou v pohodě, tvořejí ty díla, že jo, sdílejí nebo je prodávají. Takže neustále jsme tlačeni do prostě nějakého boje, kdy je nějaká, je to třeba i rasová, prostě rasový konflikt, kde to lidi zaměstnává a do lidi se to vyhranit a dělat nějaké jako zásadní rozhodnutí. Takže levice a pravice v Čechách už prostě ten pojem je vyčpělý, ty strany, které se hlásí k těm, kdo jsou prostě jsou mimo, rozhodně nedělají tu politiku, která s tím byla spojená. A myslím si, že to skutečně by ta strana se měla definovat, že ty programy nikdo nečte, že jo? Takže volím pravici, byly hashtagy a no, tady volím pravici, to bylo chytře, myslím, no, zaregistrované ty domény se mi líbilo, to bylo vtipný, to nějaký špatný marketér. Ne, ale opravdu, to, já to, to, že
ODS a TOP 09 i podle nás zkazila ten termín pravice, že to žádná to pravice nebyla. To zkazuju, tím, ale... Že to žádná pravice nebyla, neznamená, že ten pojem pravice neexistuje. Já třeba pro sebe mám nějaké rozdělení. Podle mě levicové je ten, kdo chce dělat něco ve prospěch někoho na úkor druhého. To my nechceme takovou politiku a když říkáme, že stát nemá dělat zákony, které jsou ve prospěch někoho na úkor někoho jiného, tak to považujeme my za pravicové. Pokud to nazvete nějak jinak, může se to nazývat nějak jinak. Jo? Takže vždycky je dobré v každé debatě si ujasnit pojmy, abychom jeden nemluvili o voze, druhý o koze. Ale podle mě ten pojem je stále platný, jako byl platný před 50 nebo před 100 lety. Ale pokud se někomu nelíbí a dokáže razit nějaké nové slovo pro tento pojem, tak můžeme používat nové slovo. Podle mě to dává pořád smysl. Já si myslím, že politiku strany, jo, a je to to nejhrubější rozdělení na to levice a pravice, že politiku té strany prostě nelze shrnout tím vymezením na dvoupolárním spektru. Jo. To je ten problém. Prostě já si dokážu, my jsme řešili problematiku ACTA a ČSSD se k tomu vyjádřil, tak jsem se s nima sešel ne jako ze zástupci levice, ale jako s partnery na to, pobavit se o tom, co oni reálně mohou dělat pro to ACTA. Já prostě chápu, že ten člověk si musí, a když už je to taky třeba super vědec, tak vlastně pojmenovává ten svět. A podle mě dokud se fakt nedokáže rozbít ta prezentace na ty elementární části toho, co je v tom programu, co je účelem. Jo. Zase teďkom tady Petr řekl, že když někdo schvaluje zákony, které jsou ve prospěch někoho jiného, teď to je jako definice strašně mělká, já samozřejmě rád schválím zákon, který je ve prospěch invalidů, který přesně splňuje tohleto, takže my všichni dáme nějaké peníze a dostaneme invalidi, protože jinak by to muselo řešit trh. Jo. Takže ani vlastně taková definice, zákon, který bere někomu peníze a dává někomu jinému, který by měl být a priori prostě levicový, tudíž třeba spolu pravice špatný, to nenaplňuje. Takže skutečně prostě je to zkrátka podobně jako já nevím, že svobodní jsou nevím co a piráti jsou nevím co, prostě akorát v tom informačním světě a v tom šumu, který se děje, prostě to je pro někoho to rozhodující. Ale politiku, já nevím kolika stránkový je program svobodných, ale vím, měl třeba 24 stran jenom volební, jo, tak prostě jako říct, že to je anarcho-liberalismus nebo infoanarchismus, prostě nejde, že jo, protože jako, a je to jednoduchý to označit, že jo. Madrid je to hudič, vybírají popelnice, jako je to strašně jednoduchý a proto prostě i ten politik, když, nebo a reportéři v té České televizi se vás snaží natlačit to, tak teda jste strana levicová nebo pravicová, jako co to od té strany vypovídá z pohledu toho, které strany jsou taxativně teď považovány za levice a pravice, naprostý nic. Takže to je, no, dělají na více. Já bych si dovolil ještě to zůstal, že mě to velmi zajímá. Já samozřejmě souhlasím s tím, že ty termíny jsou vyprázdněné a nejen v České republice, ale všude. Ale není nějakým vodítkem pro voliče ta myšlenka, do jaké míry se ta strana chce spoléhat na tu politickou moc, nebo do jaké míry chce ta strana využívat státní moc, vládu k tomu, aby dělala dobro. Samozřejmě každá strana chce dělat dobro, že jo. Vy chcete dělat dobro v jedné sféře, zelení chtějí dělat dobro v jiné sféře, sociální demokraté v jiné sféře. Ale není to nějaké vodítko to, jako jak moc toho státu chcete? Nebo dává to jako smysl tohleto kritérium, jako my chceme málo státu a my chceme... Nechceme mít státu. Taky mít. Ale nechceme ho rušit. Víte, my taky chceme mít státu, tak ho nechceme rušit, tak asi patříme na stejný břeh. No, je to prostě ta definice, můžete si vyzkoušet na internetu takový ty různý kompasy, kam vás to zařadí. A já si myslím, že skutečně jako... Jaká strana vám vyšla jako nejlepší? Já jsem ten kompas nedělal. Já jsem dělal ty otázky, které byly ve volební kalkulačce, které jsem pečlivě, ty odpovědi jsme se snažili konsenzem vyformulovat. Akorát, když jsme ty otázky odpovídali, tak tam nebylo řečeno, že pak se ještě dá hejbat tím, jak je ta otázka důležitá. Takže já jsem to odpověděl tak, jak bylo nejlepšího vědomí a svědomí, jak se sem za Piráty, abych věděl, jestli ten profil té strany svý vlastně do naší strany vůbec mám. No a pak jsem ale ještě pohyboval těma důležitýma otázkama, a protože mě 80% přišel na prostý kraviny, tak není šel první Úsvit. Já musím říct za sebe, že mě vyšly jako první Svobodní.
Takže na 100%, což mě potěšilo vzhledem k tomu, že jsem tam taky zadával ty odpovědi já sám. My jsme vytvářeli společně, ale u toho zadání nebylo, že pak se dá ještě hýbat s tou váhou těch otázek, že jo? A protože mi fakt půlka přišla, že je to úplně hloupost, tak jsem takhle, jasně, Piráti, a na konci, že už to jsem odeslal, takže ještě řeknete, které otázky pro vás byly důležité. No a to už jsem s tím frkal. No a to jste... bude přesně ta věc, kterou z toho vystřihnu a pošlou na ten web, jo? Že Bartošovi vyšel Úsvit. A co ten volební systém? Je to problém, nebo jste spokojení 5% hranice proporční většinový? No, on ten volební systém asi odráží to, co ti voliči ve volbách chtějí, až na to, že těch 2,5%, co volí svobodní, teda nemají zastoupení. Takže 5% klauzule je věc, která pokřivuje to, jak se promítá vůle voličů do zastoupení v parlamentu. Ale jinak to asi platí, že 18% lidí chtělo Babiše a 20% chtělo ČSSD a nevím kolik, 7% chtělo ODS. 2,5% chtělo Svobodné, tak bychom řekli, sněmovna má 200 poslanců, z toho 10% je 20, takže 5% je 10% poslanců. Ale nemáme je tam, nejsou tam naše myšlenky zastoupeny, což nám přijde nefér, nevím, proč existuje tato 5% klauzule. Pochopil bych to, kdyby těch poslanců tam bylo 50, tak se možná musí to nějak zaokrouhlit nebo nějaká klauzule udělat, ale když je tam je 200, tak nechápu, proč by myšlenka, která je zastoupena 2,5% v populaci, neměla mít své zastoupení. Nechápu to, ale až na tuto klauzuli považuji ten náš systém za takový, že odráží vůli voličů. No já souhlasím a nebudu jmenovat naši stranu, ale prostě 10% lidí, kteří někoho volili, nemají v té poslanecké sněmovně zastoupení. Takže skutečně by to mělo být tím způsobem, že by se to mohlo promítat takhle v tolika četném parlamentu prostě tímto systémem poměrně. Tam je bývá častá argumentace, ale já si myslím, že když se třeba slučovali nebo rozdělovali kraje, nebo se měnili volební obvody v Praze, tak je to prostě nějaký, ti lidé, kteří už tam jsou, rozhodují o tom, jak dlouho tam budou a kdo další se tam dostane. Takže my jsme taky pro zrušení, možná snížení, ale spíš zrušení té klauzule. A tam proti tomu zaznívá častý argument, že by to tam vlastně byl bordel. Řada lidí by si přála, aby tady byly dvě strany, že jo, prostě pravice, konzervativci, liberálové, aby se to jako také prohazovalo, vždycky těhle vládnou čtyři roky, a kdyby jich tam bylo moc, tak oni se přece na ničem nedohodnou. Což samozřejmě je asi největší chyba té politiky, že ty politici se prostě nedohodnou, a když jich je tam 7, těch správných 8. A když se podíváme třeba na země, na severu, tak tam jsou třeba ty vládní koalice, a to už je těžko nazývat koalice, mají třeba 8 nebo 7 stran, kde jsou třeba jako silně až třeba komunistická strana proti straně, která je jako docela, řekl bych, konzervativní katolíků. A cílem poslanecký sněmovny, a to je i důvod svobodní s tímhle určitě souhlasit, či jsem to dokonce na nějakém blogu, že prostě cílem té poslanecké sněmovny není každý rok vyprodukovat tyho strašné množství zákonů, že jako to není kvantitativní věc, ale ty zákony udělat dobrý a aby ty zákony prostě byly stabilní a nebylo to, my to zrušíme, tak tam fakt musí existovat konsenzus, ale nejenom stranický, ale i společenský, takže čím větší vlastně spektrum těch stran by se tam dostalo, tím ten kompromis bude a není třeba dělat zase, no, ta politika neteče tak rychle, že jo, než se něco schválí, než to stoupí v platnost, může to trvat třeba 12 let, než to stoupí v platnost, tak ty tak ty politici prostě by mohli ten konsenzus najít, že cílem prostě není se sekat, a my to známe od Libora Michálka, když se mu řekl, že bude pomáhat se spisama do Senátu a on prostě tak za 14 dní odpovídám tady na ty návrhy, že jo, a je to prostě 40 věcí, jako to nevím, že ani přečít, kdyby bylo na 50 lidí. Takže prostě cílem fakt není, podle mě by bylo správně, aby tam byly zastoupený názory všech občanů a to, že by ta poslanecká sněmovna prostě nemohla narychlo, tyjo, v urychlených čteních schvalovat ty zákony, prostě takhle rychle, bez jakýchkoliv znalostí problémů, pouze pod vlivem těch poslaneckých klubů, nebo nebylo by to takhle jedině dobře. Takže rozhodně snížit klauzuly a prostě umožnit i těch 2,5% hlasů v poslanecký sněmovně být slyšet. To jak pak čachovat s volebními obvody a že by se mohli slučovat. Já to řeknu ještě jinak, vlastně poslanecká sněmovna má hájit občany proti vládě. Vláda je přece ta, která se neustále snaží prosadit nějaký zákon, což většinou je zákon, který má nějak nově zdaňovat, regulovat a podobně. A sněmovna má odrážet nějak rozložení názorů v populaci a ona má teda hájit občany. Takže
Komu vadí, že by tam mělo sedět pět svobodných nebo pět pirátů a podobně? My jsme si myslím, že by ani ta vláda jako neměla mít právo o nich hlasovat. Jako nechala to už jako tu oddělení těch mocí mělo být jako prostě drsnější. Ne, ta klauzula prostě je špatná, ale skutečně to znamená jako nevyslyšení hlasů určitého procesu. Ono by to ani neznamenalo, kdyby klauzule nebyla, že by kandidovalo nějak strašně moc stran. Možná by kandidovalo více stran, ale ty strany, které kandidují, se musí kvalifikovat minimálně tím, že zaplatí poplatek, kolik to je, 210 tisíc korun na vytištění hlasovacích lístků, tak já nevím, dal to pan Cibulka dohromady ve všech obvodech, asi ani ne, ale vzhledem k tomu, že potom jsou třeba volební spoty, já myslím, že ho ani nebyl. Ale tak stačilo kandidovat v jednom kraji, což on to šel do toho tady s tím vědomím, že když bude kandidovat pouze někde, tak ten prostor na celostátní úrovni třeba ty... To je ta vaše státní televize, že když existuje, tak prostě by se každý chtěl tam dostat jenom, aby mohl si vysílat nějakou svoji věc v televizi. Kdyby skutečně byl jenom poplatek za to, že se vytisknou volební lístky, tak si to každý rozmyslí, jestli chce prezentovat nějaké politické názory a ucházet se o hlasy voličů nebo ne. A nemělo by to být tak, že by to bylo tak pokřivené, že by někdo měl to nutkání do toho jenom kvůli tomu, aby se objevil na pár minut v televizi. Pojďme dát prostor publiku. Chce se snad někdo na něco zeptat? No, co tady říká? Tak pokud se chcete ptát, tak se teda přihlašte a jsme ve škole, my máme velmi interaktivní metody a dáváme prostor studentům i nestudentům, ale možná bylo dobré, kdyby si se představil, já nebudu přestírat, že se neznáme, ale protože asi se tady neznají úplně všichni, předpokládám, nebo jestli vaši členové se navzájem znají nebo příznivci, tak. No, z Facebooku. Demonstrací. Tak kdo mě neznáte, tak já jsem Vláďa Krupa a jsem z Českého Mises institutu a trochu tady spolupracujeme se Svobodnýma na něčem, na něčem se neshodneme, ale už tak bývá. A já jsem chtěl komentovat ten, co tady padlo, že by v podstatě se přecházelo k tomu, co navrhuje ten Pavel Zvou, že prostě vláda by byla jakoby prezidentská ty sněmovny by jako s tou vládou neměly až tak moc společného a jenom by jí teda brzdili, jestli byste to taky takhle jako viděli. Že ono se to tak už nějak jako přirozeně děje, když si ten jako Zeman to tak... V naší ústavě to tak je, v naší ústavě není nic, že má prezident pověřovat někoho jednáním o sestavení vlády. U nás je, že prezident jmenuje premiéra. Pokud on jmenuje premiéra Rusnoka, který schválí vládu, která se nikomu v té poslanecké sněmovně nelíbí, tak je dost dobře možné, že on riskuje, že ta vláda neprosadí žádný zákon. Ta vláda tak na nejvíc schválí ty výdaje, které má schválené od sněmovny. Pokud jí neprojde rozpočet na příští rok, tak bude vládnout s rozpočtovým provizoriem jenom v rámci limitu toho předchozího rozpočtu. Může asi jmenovat někde velvyslance a podobně. Může dělat tato exekutivní rozhodnutí, může zřejmě vyhlásit letní čas a zimní čas a takovéto věci, ale nemůže prosadit žádný zákon, pokud to nenajde většinu ve sněmovně. Navíc poslanci přeci v parlamentu, který je hoden toho jména, mají právo sami navrhovat zákony. Takže na to, aby prošel nějaký zákon, nepotřebujeme mít vládu, která má podporu sněmovny. To je jenom taková praktická záležitost, že by vláda měla mít oporu ve sněmovně. Protože se očekává, že vláda bude předkládat návrhy zákonů. Ale ona se tady naznačuje, že jestli by to nemělo být tak, že vlastně bychom měli mít prezidentský systém, kde prezident jmenuje vládu a ta buď to najde pro své zákony, souhlas nebo ne, no tak odpověď je, my to tak vlastně v ústavě máme. Pouze je takovým zvykem, že prezident se snaží jmenovat takovou vládu, která bude mít důvěru ve sněmovně, to je logické, ale ta ústava to nevyžaduje tak, že by to musel udělat. Pouze ústava říká, že když jmenuje na dvakrát vládu, která nedostane důvěru, tak pak po třetí jmenuje takovou, která je na návrh předsedy sněmovny, tedy zřejmě, která odráží vůli sněmovny a která tedy zřejmě tu důvěru získá. Ale vláda může vládnout i bez důvěry, může předkládat návrhy zákonů. A teď se buď s nima trefí do vkusu těch poslanců, nebo nikoliv. Necháme odpověď.
Ne, já jsem spíš chtěl jenom zareagovat na ta první věc, nebo a i tady Petr Mach to tak řekl. My zase, že ho postavíme, jestli by to měla být nějaká jakoby brzda té vlády. Což si myslím, že v současné chvíli i ve mně je mi jako ta poslanecká směrna samozřejmě milejší než ta vláda, ale já si myslím, že to je poplatný týhle době, kdy prostě Rusnokova vláda jako je špatná, jsou tam pan Fischer a podobně, já za sebe prostě nemám k ním nejmenší důvěru, ale to je relevantní, ale furt si nemyslím, že by ta vláda nemohla jako kooperovat s tou poslaneckou sněmovnou. Takže my máme to třeba i u Pirátů, ale to je v práci, že? Tak my vždycky vymýšlíme ty brzdy, jak zastavit, když se něco jako bude dít strašně špatně. A podle mě zrovna jsme v ten moment, kdy jako se to děje špatně, nebo tak, jak se lidem nelíbí, tak se na to koukáme, že ano, poslanecká sněmovna musí být brzdou té vlády, která prosazuje tohleto a prosazuje tohle. Takže ta logika toho, že ta vláda jako vzejde z těch stran, jako tak zaručuje tu důvěru té poslanecké sněmovny, ale nekoukal bych se na to tak černě, i když za své, a jsme tady sice nejsem nejsilnější, takže za svého juniorské pozice musím říct, že nebylo moc vlád, který od té doby, co to sleduje od nějakého věku, když jsem začal mít trošku rozum, ten 2022 třeba, bych to tak typoval skromně, jo, takže bych byl nějak spokojený s tou činností té vlády. Jestli to byla vláda, která prosazuje nějaký opatření, které byly populární, spíš mi přišlo, že zatím každá vláda, která byla i ta Rusnokova, prostě hraje do ruky korupčníkům a to bych chtěl zastavovat jinak a myslím si, že ta poslanecká sněmovna ty vláky na to nemá. Nejzásadnější rozhodnutí je vždycky státní rozpočet, ten determinuje, o jakém balíku peněz bude ta vláda rozhodovat a na co je bude vynakládat. Takže pochopitelně, že vláda nakonec tak jako tak musí tu důvěru získat minimálně skrze zákon o státním rozpočtu, jinak se jede na provizorium. Takže je logické, že ta vláda odráží zájem té sněmovny a nemůžeme to brát tak, že je nějaká cizorodá vláda, vůči ní se snaží parlament hájit zájmy voličů. Já určitě bych tady s tím souhlasil v tom, že to znáte z kampaně, my to taky známe. Jsou určité chvíle, kdy ta sněmovna tu vládu musí potvrdit, protože ten stát se musí nějakým způsobem dál vyvíjet. Já si myslím, že řada rozhodnutí i v poslanecké sněmovně, i včetně toho, že prostě ta vláda dostane důvěru kvůli tomu, aby nenastalo rozpočtové provizorium, je prostě, nechci říct ohleduplnost, ale prostě ten kolotoč tak jede a ten rozpočet musí být rezorty musí čerpat, že ten nakonec schválený rozpočet není ani tak kompromisní, ale je to prostě znouzecnost. To jako takhle to vidím, že a je to i schválení řada zákonů, kde my musíme schovat zákony, protože když to teď nebude, tak dotace pro některé teď taky jako v jisté formě, já jsem docela alergický na ně, jo, tak prostě i to schválení toho rozpočtu, ty důvěra té vládě už je pak těžší, tady je pragmatická, nikoli politická. Kde, jestli teď nebude, tak jsme v prčicích se dotacemi, tak nepojedou tady ty programy, tak vozička nemůžete doktorovat. A i ten mediální vlak na to podpořit tu vládu a celá ta podpora vlády třeba ze strany sociální demokracie, tak ta byla uhraná vyloženě přes ty média, že to prostě Sobotka nechce, Hašek chce, ty všichni budou strašným tlakem, no tak jo, tak nevím, je to prostě, je to strašně složitý na to tebe v té diskuzi teď nějak pojmout, jestli to je dobře nebo špatně, co Rusnokova vláda a podobně. Já si upřímně myslím, že by nebyl velký rozdíl mezi tím, pokud tu vládu teď jmenuje Zeman, nebo pokud by jí jmenoval Lipka, nebo Bartoš, nebo Mák. Protože pokud vláda nenavrhne zákon, který by prošel sněmovnou, tak ten zákon neprojde a nebude. A budeme se jenom na ty lidi dívat v televizi, kteří jsou jmenováni jako ministři, ale to bude tak všechno. Takže nakonec se samozřejmě nemůže ta vláda odchylovat od toho, co je vůle sněmovny. Já jsem Andrea Holubová. Já jsem tohle toho slovenního, moje pane už si na Facebooku říkali, co si ten pak dovolil mu říkat pan Pirát. My to myslíme vždycky v dobrý. Já jsem včera kupoval auto a ptali se mě, váš stav svobodný? A říkám, ne, svobodný. Pirát si chtěl se potřeba jako do rodinný stav, co jako svobodný. Pane Bartoše, myslela jsem to zlepší. Tak, odpovím na ty tři otázky postupně. Tady je rozdíl třeba mezi náma, ale nejen svobodnýma a vůbec každá strana má nějaký přístup k Evropské unii. My se označujeme za eurokritiky, nevím, jestli to je definovaný pojem, určitě existují euroskeptici, eurohujeři dokonce existují, že taky nevím, jaký je obsah toho pojmu. Ne, ta Evropská unie z naší strany nebo spolu Pirátů jako má smysl. Mě, když bylo 18, mohli se hlasovat v referendu, tak jsem hlasoval proti.
Nicméně právě jak jsem začal dostávat ten rozhod v těch 22, tak jsem začal vidět, nebo třeba později, tak jsem začal vidět ty výhody. My jsme eurokritici, Evropská unie má řadu důležitých prvků. Některé z nich jsou nám prezentovány jako must have, musíte a přitom nemusíme. Některé jsou nice to have, mohli byste mít, takže my jenom implementujeme jako zákony. Ta Evropská unie postup má svoji určitou funkci integrační, ať je to, a teď zase to jsou jiné slovy, třeba o svobodném pohybu a práci a podobně, ty třeba ani tak s tou Evropskou unii nesouvisí, ale má svůj smysl i jen kvůli tomu, že ta Evropa prostě je mírové uspořádání těch států. Co kritizujeme na té Evropské unii je, a ty tendence jsou stále větší a větší, je naprostá ztráta té demokratické funkce té Evropské unie, že tam vznikají instituce, vzniká nějaký fiskální pakt, vznikají instituce, které nejsou voleny a mají prostě rozhodovací práva nad jinými státy. Tohle to na té Evropské unii prostě je zásadní problém a stále více a více se to děje. Mocenské skupiny tam uzurpují prostě práva rozhodovat. Ten Evropský parlament sám o sobě taky nemůže navrhovat zákony, tam si pouze zora z té komise, některé jsou velmi bizární. Takže chápeme Evropskou unii jako přínosnou, nicméně její demokratičnost se vytrácí a my bychom ji chtěli, pokud budeme mít tu šanci, a snaží se o to už dva piráti, evropští poslanci ze Švédska ve frakci se Zelenými v Evropském parlamentu, tak skutečně vrátí ten demokratický nádech. Z tohle důvodu, a to já si myslím, že ta třetí změna, my se ty otázky sfouknul jednou odpovědí, a my se samozřejmě chystáme kandidovat do Evropského parlamentu. Dobrý na tom je, nebo co nás těší, že zatím je 19 pirátských stran v Evropě, které jsou už asi dva roky, byla podepsána jakási, teď nevím, jestli to byla upsalská deklarace, že budeme postupovat společně, vytváří se společný evropský program. Nebudeme panevropská pirátská strana, protože to ani nejde založit tím způsobem, ale skutečně budeme kandidovat nějakým způsobem koordinovaně, asi si budeme vypomáhat. A třeba co mě těší, teď se nám ozvala skomírající stále nezaložená slovenská pirátská strana, tak já doufám, že se nám podaří jim pomoct se sběrem podpisů. Tam je to 10 000, to tady se bereme na Masaryčce a na Karlově univerzitě pravděpodobně, když si stoupil na studijní. Oni by argumentovali, však my máme i nějaký ten informační systém elektronické strany, ale vy Slováci se podchodíte na to studijní psát, jestli to máte vyplnění správně. Ne, to jako džukuj, teď jsme se řekli ze Slovacha, ale možná, že to by to byla 20. pirátská strana v Evropě do té flotily a určitě chceme udělat ten útok na ten Evropský parlament fakt takhle globálně. A i ta situace třeba v Čechách, kde je 30% účast voličů, tak se myslím, pokud budou svobodní kandidovat. Takže nám to ještě. No, tak ne. Fakt, že ne. Tam kouzí. Takže peklo. Bach je peklo. Ne, ale to, ale... Jo, takže i to nám nahrává i nějaký svobodný. Myslím si, že i Zeleným to nahrává, protože tam se ozve ta mladá euroskeptická voličská základna, tam se ozve ta optimistická reformační, Zeleným se ozvou Zelení a prostě a většině toho národa, to je prostě úplně... takže si myslím, že ty volby můžou být jako zajímavý z pohledu těch menších stran. A hlavně ty velké strany a teď takový ty standardní euro... Jo, tak takový ty jste vyčerpali v těch volbách, neuspěli, stalo je to 20 milionů, tak možná nepůjdou tak razantně do těch voleb, takže tam vidím i šanci, že se tam můžeme jako dostat. Dokamním, že máte drobné mezery na české politické scéně, myslím. Nevím, jestli paní Bohuši tak úplně eurobuje. Já právě nevím, teď skleslou hlavu trošku. Na mě se někdo ptal, jestli jsem pravdoláskář. No. Tak jsem chtěl, jestli to je filozofický termín, politologický termín, politický termín, tak mi to vydefinuje a čím se to projevuje a nedokázal. A hnedka někdo zase to, a co eurobuje. A eurobuje nemáte vůbec, nemáte vůbec žádné eurobuje. Euro, jako šlestičky, že do té Evropy nosím. No, je tak rozdělovalo. Přinese do mysle ty šlestičky a prostě něco tam... A hodně se si tím po šlestičky. Ne, já jenom. A jste teda... Mě by kolega kanceláři to nepustil. Oni mi to nevydefinovali. Jo, takže vy nevíte. Já nevím, já právě si myslím, že to je nějaký, že to já jsem čet nějaký a toho člověka považuji za menšího blázna a občas ho se mnou spletou, takže zapírá ty krvěry Adam Bartoš. Což je nějaký bloger, asi hodně, já jsem občas... Ten, co dělá ty seznamy Židů a a seznamy Židů a pravoláskařů, a tam prý nejsem, takže asi nejsem, ale jako občas bývá spletený i Bartoš a Bartoš, takže
občas musím vyvracet nějaké jako špatné interpretace, že já jsem skutečně nedělal seznam Židů a pravdivářů a podobně. A to je nějaký jako radikální bloger nebo nějaký publicista, který v rámci volné soutěže ten svůj hlas jako vykuje. A já s tím souhlasím, mám na to právo, ale do té definice bych se nezradil, protože nevím, co až jako je ta pravdivářská, jestli to jsou už ty bomby jako a mírový, nebo jestli to je jako. Takže tam fakt se nedokáže definovat. Radši opusme toho téma. A já oceňuji, doufám, že si naši diváci tady všímají, jak je pan Bartoš konzistentní v tom jazyce, jak doplní flotilu a vezme útokem ten Brusel. A to je opravdu konzistentní pirátský jazyk. A my jim zkusíme vzít vítr z plachy. A budete kandidovat v těch evropských volbách. Budeme kandidovat. Svobodní jsou proto, aby se uspořádalo referendum o našem vystoupení nebo setrvání z EU. Nevím, jak by pan Bartoš tady v 18. hlasoval proti vstupu v takovém referendu o vystoupení z EU hlasoval. Teď bych hlasoval samozřejmě pro zůstání. Pro zůstání. A my si myslíme, že než se takové referendum podaří zorganizovat, tak nejspíš v té Evropské unii budem. Dokud se ona sama nerozpadne, je možné, že ona sama se rozpadne dříve. Každopádně dává smysl do té doby být v Evropském parlamentu a kdykoliv Brusel přijde s nějakou další šílenou směrnicí, tak poctivě hlasovat proti té směrnici. Nám bude ctí tam sedět vedle Nigela Farage a myslím, že naše názory a názory jsou asi velmi podobné. Takže dává smysl tam být. Budeme proto kandidovat a budeme hájit naše myšlenky i na této platformě. Tak, další otázky. Tak já jsem Michála Krouzla, jsem členkou Pirátské strany a měla bych teda dotaz hlavně na pana Macha, ale pak by mě zajímal i názor Ivana Bartoše, jestli se třeba shodujete v této oblasti. Zajímal by mě váš názor na duševní vlastnictví obecně, jestli si myslíte, že by mělo existovat, mělo být zachováno. No já si myslím, že se obecně nemá krást a podvádět, takže nikdo nemůže vzít něčí výtvor, třeba básničku a napsat, že to napsal on, když to není pravda. Takže podvádět se nemá a kdyby to někdo dělal, tak si zaslouží za to potrestat. Pokud ale někdo tvrdí, že on má právo, aby jeho duševní vlastnictví nějakým způsobem hlídal stát místo něj, že někdo něco pověstí na internet a bude chtít, aby státní aparát za něj viděl, jestli si to náhodou někdo neoprávně nestáhne, tak to jsem proti tomu. Když někdo nechá na ulici auto dokořán otevřené, tak se taky je odpovědný za to, jestli ho někdo ukradne nebo neukradne. Zamykáme si auta, zamykáme si byty a tak není možné něco pověstit na internet a chtít, aby stát trestal každého, kdo to stáhne. Takže podle mě duševní vlastnictví existuje jako z podstaty. Pokud napíšu knihu, tak já jsem její autor a to mi nemůže nikdo vzít. A pokud se domluvím se svým vydavatelem, že tu knihu vydá nebo si ji vydám sám, tak jsem ten, kdo ji vydal. A můžu ještě teda doplňující otázku. Co si myslíte o nekomerčním sdílení? Když by ten člověk například na tom internetu použil dílo někoho jiného, které by nevydával za svoje, ale prostě by ho jenom sdílel, myslíte si, že je to tak? Já jsem se s tím vypořádal po svým, takže jsem se snažil vydělat co nejvíc na své knížce, jak vystoupit z EU. A když bylo vyprodáno, tak jsem umístil PDF na web a to se dá zadarmo stáhnout. Takže než abych se trápil tím, že se to snažím někde skrývat, tak jsem to radši rovnou povysil na svou webovou stránku. Udělal jsem vám druhé doplněné vydání, které se dá koupit jenom někde přes kosmas.cz. Takže ten, kdo má dost peněz, tak si může koupit to druhé doplněné vydání. A komu stačí to původní, které je o kus kratší, tak to má zadarmo. A umístíte návrh to druhé vydání? No tak uvidím, když už to nebude vynášet, to, které se prodává někde skrze ten kosmas, tak pak nebude důvod, aby si to někde skraňoval pro sebe. Dobře, děkuji. A jestli já můžu ještě doplňující, a co patenty? My jsme se bavili o... Mně patent připadá absurdní záležitost. Patent je vlastně státní zákaz pod hrozbou trestu ostatním vymyslet věc nebo sestrojit věc, kterou vymyslel a sestrojil někdo jiný. Bez ohledu na to, jestli ji okoukáte nebo vymyslíte nově úplně sami. Když se zeptáme dětí ve škole, kdo vymyslel hromoslov, užitečná věc, která
přitahuje blesk a nezapálí dům. Tak děti u nás v škole většinou říkají Prokop Diviš, v Americe říkají Benjamin Franklin. Ti dva se nejspíš nepotkali. Věc lze vymyslet nezávisle na odlišných kontinentech a připadá mi nefér, pokud by stát dal jednomu vynálezci monopol a řekl mu, my teď budeme hlídat a když někdo vymyslí stejnou věc, anebo se takhle jenom bude dívat, jak vy to děláte a bude to chtít sestrojovat taky, tak my ho budeme trestat. Nikdo přeci nesmí trestat nejenom, že to vynalezne někdo nezávisle, ale nikdo ani nesmí trestat okoukávání. Pokud se někomu nelíbí okoukávání, tak ať si to hezky oplotí a skrývá a nikomu neukazuje, jak to dělá. Ale bylo by absurdní, kdybychom do dneška museli platit někomu licenční poplatky za vynálezy kola nebo rozdělávání ohně. A mohli bychom pokračovat libovolně daleko. Takže ať vynálezce něčeho se to snaží sám různýma fintama hlídat, ale nelíbí se mi, když stát takhle někomu uděluje monopol, což je vlastně zakazování druhým to stejné dělat. Já nevím, jestli si to Míša nějakým způsobem připravovala, ale zrovna tady se ukázalo, že existují programové průniky mezi pohledem Pirátů a pohledem Strany svobodných. A zrovna v této oblasti, ať je to patentová nebo koncept duševního vlastnictví, tak tady myslím, že abych to asi jenom více rozblencával. A tak to nerozblencáváme. Tak. Dobrý večer, jmenuji se Jan Kotařka, jsem vás ještě pracující při peníze z kreditu. A já bych se rád zeptal pana Macha. A zeptal bych se na to, kde je ta hranice ořezávání státu. Já teda osobně jsem vás pojel, já souhlasím s vašimi názory, souhlasím s ořezáváním státu, samozřejmě do nějaké úrovni. Vyjdete poměrně daleko, tak by mě zajímalo, kde je ta hranice, protože je spousta oblastí, jako je veřejná služba, je to nějaký sociální stát nebo nějaké sociální služby, které a teď mám na mysli obyvatelstvo, které se například nemůže samo se postarat, nebo to zdravotnictví. Všude tam figuruje stát, jako ten hlavní hráč, tak kde ještě jsme schopni to ořezat a kde už si myslíte, že je ta hranice, kde jste schopni se dostat? Tady zazněla něco jako, že chceme jít poměrně daleko. Faktem je, že ve volbách, ve kterých jste nás volil, za což děkuji, tak jsme navrhovali zrušení několika daní a zrušení několika státních výdajů, a to zhruba ve výši 100 miliard korun. Státní výdaje dohromady se státním rozpočtem, s rozpočty zdravotních pojišťoven, tvoří asi tak 1500 miliard. Takže my jsme byli tak strašní, že jsme to chtěli zredukovat na 1400 miliard. No, přiznám se, že samozřejmě bych chtěl jít mnohem dál. Že to, co já vyznávám, tak je filozofie klasického liberalismu, to je minimální stát. Mně se například líbí, jak na myšlence svobodných se shodla celá řada lidí, kteří se stali členy nebo příznivci, a oni se rozhodli, že budou tu myšlenku financovat, že někdo tomu přispěje stovku, někdo tisícovku, někdo pětistovku, a že dokážeme tímto způsobem svoji činnost financovat. Nedávno mi někdo říkal, že se díval na televizi a tam je dneska prý už celá řada soukromých kanálů, já to nevím, protože televizi nemám, jo, a neplatím ten koncesionářský poplatek. Ale že prý je nějaká křesťanská televize Noé a tam lidi posílají nějaké darcovské DMSky, financují to dobrovolně. Takže já si myslím, že lidé to, co chtějí, jsou schopni financovat dobrovolně, zejména v oblasti charity, zejména v oblasti všelijaké zájmové činnosti, sportu a tak dále. Já nevidím důvod pro to, aby se do toho montoval stát. Pokud dneska máme stát rozlezlý do té míry, že kontroluje naše výdaje za zdravotní péči, za takřka veškeré zajištění se ve stáří, za takřka veškeré školství, kromě vaší Anglo-American University, tak je to podle mě špatně. A stát má být podle mého soudu zodpovědný za justici, za policii, za zahraniční politiku, za armádu, aby, když si zde uděláme ten svobodný stát jednoho dne, aby nás hnedka někdo nepřepadl a nezabral. To jsou podle mě hlavní role státu v souladu s tou filozofií klasického liberalismu.
a všechno ostatní je nadbytečné. To neznamená, že se dá toho zbavit ze dne na den nebo z roku na rok. Myslím si, že jsme byli docela umírnění v té naší volební kampani. Ale když já se vezmu třeba základní školy, tak já si nedokážu představit, že třeba zrovna tenhle institut by mohl být čistě privátní. No možná jedno ale každopádně my toto nenavrhujeme v našem programu, ani jsme to nenavrhovali ve volebním programu. Třeba si to dáme do programu za 50 let, až někam pokročíme, ale my nemáme v programu, že by stát přestal financovat základní školství. To, co máme v programu, je, aby nebyly soukromé školy základní diskriminovány oproti těm státním, aby ta platba na studenta, na žáka byla stejná. Dneska máme jednak diskriminaci soukromých škol a totální diskriminaci homeschoolingu. Kdo bude se rozhodne, že bude učit dítě doma, aby to dítě bylo méně indoktrinované státem, tak platí dvakrát. Platí vzdělání svých vlastních dětí a skrz daně platí vzdělání těch ostatních. Podobně, když někdo má dítě na soukromé základní škole, tak platí školné, protože ta státní platba na žáka je menší. Přitom ten člověk platí úplně stejné daně, jako ti, co mají dítě na státní škole. Takže to, co chceme hlavně, je vnést tady do toho systému férový přístup, aby nebyl nikdo diskriminován. Zjednodušeně řečeno, je to ten systém voucherů Miltona Friedmana, nebo aby platba šla za žákem a myslím, že to tak úspěšně funguje například ve Švédsku. Tam je spousta polovina školy, tam základních, tam soukromých a myslím si, že to vede k větší svobodě volby. Dokážou Piráti definovat velikost státu, ať už kvantitativně, tu optimální, nebo na základě výčtu těch potřebných funkcí, nebo to nedává smysl? No, já si myslím, a teď to je zase rozdíl, a já tohle to dávám hodně často k dobru v těch debatách, že jak my se začneme bavit o politice, tak se bavíme pouze o ekonomickém rozměru. A já teda jsem vystudovaný filozof, nejsem ekonom, a když jsme říkali, že my chceme to dobro těch lidí, a že to je přece cílem každé politické strany, no tak to dobro lidí prostě není o tom, kolik má ten člověk prachu. A proto ten náš, a tady to zaznělo zajímavě a těší mě to voliče Svobodný, že tam ty školy zmínil, že prostě ten sociální rozměr té společnosti. A já zase bych si, já jsem občas někdy rejl, někde na Facebooku, tak jsem říkal, politika Svobodných nás dostane o 20 let zpátky, protože, a já si skutečně myslím, že tahle ta evropská společnost, a my se hlásíme k odkazům toho, antických filozofů prostě jako roste a ta společnost roste s tím, jak ta společnost dokáže společně žít. A pokud nechceme být individualisty a skutečně ekonomizovat vůbec ten stát, ale vůbec ten lidský život, tak prostě, protože ta pošta, jako tam ty babky chodí, třeba v Janově, kde bydlejí moji rodiče, na tu poštu se vyzvedávat ty důchody, tak i když se ta pošta vůbec nerentuje a ten Vietnamec, který tam má jednu samou obsluhu, to nebude moc převzít od státu, protože nedostane povolení nakládat z dopisy, tak prostě tam ta pošta prostě bude, protože hol někde se něco jiného rentuje. A když se ruší lokální třeba spoje, tak prostě hol to jako, kdyby je aspoň zavřeli, oni trhají ven koleje. Jo. Prostě ten stát má poskytovat i ta veřejnoprávní televize, i prostě třeba kulturu, jestli se o tom mluvili v Plzni se Svobodnými na jiné debatě, jo, tak prostě ten stát je nějak, plní nějakou roli a já jsem ochoten platit daně, když budu vědět, že tu roli plní. To, že ji neplní správně a že a my máme v programu taktéž homeschooling a vlastně rovnostátních institucí a veřejných institucí v oblasti vzdělávání. Ale prostě já tu roli státu vidím takovou, že to vypovídá něco o vyspělosti naší evropské společnosti. Pokud bychom z toho ustupovali, tak bychom skutečně mohli jít až tak daleko, že tady mám zbraň, tady mám ústavu a děj se vůle trhu. Já jsem zboží, ale tady a děj se vůle trhu a prostě tam já bych se dostat nechtěl, protože já si myslím, že ta solidarita meziobčanská prostě je strašně důležitá. A těší mě, a zase to v těch médiích nevyznívá, když se bavíme o tom ekonomickém rozměru, že většina z vás, která tady sedí, prostě dělá řadu věcí a my jako Piráti a Svobodní jako politici je fakt děláme zadarmo. Jo, tak někdo dělá charitu, učí ve škole, stará se kámošům o děti, dělá koncerty s kapelou, nechce na to peníze, tak ne prostě veškerá činnost, je ta tržní činnost, ta činnost ekonomicky rozuměná. A to by neměla být ani ta hlavní role státu, jako role toho státu. Ten rozpočet je důležitý na zabezpečení služeb, který už s těma financema, co se týče z pohledu občana, nemají tolik společného. Takže to je i postoj, myslím si, Pirátů. Je tam ta, ten prvek, který já si nechci říct jako humanity, ale prostě ten sociální rozměr té společnosti, my chápeme, družíme se, sdílíme prostě.
Mě napadají dvě otázky v této souvislosti. A první je, jestli to, že chcete dělat věci dohromady, a tady myslím, že svobodní taky chtějí dělat spoustu věcí dohromady, nejsou jenom úplně individualisté, možná, že jo? Ne, trhovická spolupráce je sama podstata trhu. Pojem trh nedává smysl, kdyby si každý všechno vyráběl a dělal sám, takže to je taková nějaká, nevím, ne lež, ale prostě asi omyl. Tak než si to vyjasníte, já bych teda položil svůj otázku, a to bylo, jestli to společně nutně znamená skrz ten stát, nebo jestli mezi tím vidíte rovnítko. Že jsem říkal tím, že bychom se vrátili zpátky, kdybychom to dělali individuálně a že je ta solidarita a konsenzus a sdílíme. Ne, to, a za to sdílení jakoby má probíhat přes ten stát. Ne, to rozhodně takhle není, protože ta společnost, ten stát potřebuje zajištění těch potřeb, které jsem říkal, ať je to vzdělání, je to zdravotní péče, ať je to nějaký prostě podpora té kultury, ale kultura se velmi dobře dělá zadarmo a taky to funguje. A naopak my se snažíme, a ten internet je výborným nástrojem prostě hledat ty alternativní cesty. A prostě ty vztahy jako vznikají na zcela jiných bázích, jo. Ať to hod dřív to bylo, že ty lidi se sešli v té hospodě, my jsme se tady dneska sešli na debatě, kvůli a pravděpodobně na debatě, protože vám to neřekl úplně kamarád někde, ale že jste se to dočetli na internetu, nebo jste tu pozvánku dostali mailem. Takže ty paralelní struktury vznikají, my třeba podporujeme alternativní měny typu Bitcoin, že jo, s kterými ten stát nemá vůbec jako nedokáže ani uchopit vlastně nefinancování třeba politických stran. Furt řešíme, jestli můžeme jako brát tady v Bitcoinech, ty čili na 300 dolarů snad, to je super. 400. Co? 400 už. No. Jo, tak jo, prostě a mi dávno, no to je jedno. Jo, tak prostě samozřejmě ty lidi si dokážou, a ten stát by je rozhodně, ale by zase to neměl omezovat, což dost často bývá jako paralelně ještě, jako ne, že bych to nepodporoval, no a pak to ještě zadupu. Ale upřímně třeba pošta státní, to je jako zkostnatělá instituce a já si myslím, že by se určitě našlo dost firem, které by doručovaly dopisy a nebo i hotovost do Janova na Nisou. Já jsem se o tom bavil, že může jezdit autobus poštovní. Třeba, to právě je na tom to, že někteří lidi nedovedou lépe předvídat, by ano. Takže kdyby najednou někdo nechtěl provozovat pobočku, kdyby se pošta privatizovala, kdyby někdo nechtěl provozovat pobočku v Janově nad Nisou, já bych nevěděl, že tam je pobočka České pošty, není. Tak by tam někdo doručoval písemnosti. Možná, že nějaká firma by je tam nenosila každý den, ale jenom o týden, když je to takový zapadáko. Jo. Ale určitě je mnoho jiných možností. Kdyby to někomu přišlo drahé, tak by třeba si zřídil internet banking, objeví se internet a mobil nakonec. Takže vás zazývá to třeba. Jo. A ten předpoklad, že to někdo skutečně udělá. A když se budeme bát, kdo se bojí nesmím lesa, že jo. Takže to bychom potom měli neustále tady zkostnatělý státní systém České dráhy, které by nevytrhaly žádné koleje, a Česká pošta, která by stále měla pobočky na úplně nesmyslných místech, místo aby je měla v těch shopping centrech, jo. Takže nebojme se tak. Prostě ten trh znamená, že lidi budou mít to, co chtějí, to je podstata toho trhu. Tak jestli to ten trh dokáže nabídnout za adekvátní cenu, což si myslím, že to v tom případě jako nemůžeme garantovat. Takže co? Takže musí si to státní pošta takhle zkostnatit. No, já si myslím, že ta rozhodně zaslouží reformu, ale ne tím způsobem, že omezíme prostě třeba tu dostupnost. Já nevím, když vznikaly Drábkově skarpy, že jo, tak co to bylo? Tak to byla v podstatě i útok na ty pošty. Většina důchodců si chodí vyzvedávat věci, peníze na poštu. Není to nosí přímo ta poštěčka. No, ale nosí ta poštěčka, ten důchod, no, ale jenom je neskáru, takže si musí vrátit zpátky do banky, jako, no, protože banky už jsou soukromé instituce, takže dokonce ten stát to ještě nahrává tím soukromým, možná kdyby se do toho neškodal. Já se bych chtěl jenom říct, že úroveň toho státu je postavená na tom, jaké on služby dokáže těm občanům za to, že platí daně, on zajistí. OK, my jsme neplatili žádné. Víte o tom, že to byla největší argumentace proti privatizaci státního telekomu a vpuštění konkurence do telekomunikací. Že přeci musí být budka v každé vesnici, že není možný tam pustit soukromníky, protože ty by určitě si vyzovali z toho trhu jenom to lukrativní. Realita je, že ta babička v Janově nad Nisou má teď možnost od 3 různých operátorů posílat SMSky. Že tam pravděpodobně má možnost internetu. A to, že to je za ty peníze, o kterých mluvíme, může i z kosmetiky jako dobčinní telekomunikační úřad a převážně regulace přicházející z Evropské unie. A já dělám 6 let telekomunikací a ceny, které máme teď na snížení paušální hovoru, že ten hovor nestojí 20, jsou převážně, říká se vždycky novela, přichází do každého operátoru každý rok, ve dvou měsíců se to musí implementovat. Regulace. Já se divím, že toto říkají Piráti, že ceny jsou takové, jaké jsou, díky nějakým evropským regulacím. Ty ceny mohly být daleko nižší, víte proč? Mohly být daleko nižší.
Kdyby, samozřejmě. Kdyby. No, kdyby ty operátoři nebyli v kartelu, jednoduše. Jsou ne, vy jste teď říkal, že jsou nízký díky EU. Snížili se razantním způsobem díky tomu díky EU. A já říkám, že to je k něčemu jinému, že se dá volat najednou přes Skype, přes různé jiné možnosti. To je ta podstata, která tlačí ty ceny dolů. Tak pojďme. No. Zajímavá debata, nepochybně o telekomunikacích. Já jsem se chtěl zeptat Petra, jestli skutečně svobodní ekonomizují tu společnost, protože to mi přijde, ne, doufám, že teď to nepřekrucu, ale bylo to něco v tom smyslu, to mi přijde. Ne svobodní obecně, obecně politika. Jako ekonomika. Jasně. Jestli to vnímám jako problém, ale možná protože už nás bývá jenom čtvrt hodiny, tak jsem se chtěl podívat, jestli máme nějaké otázky z publika. Máme. Které jsou nepochybně zajímavější než ty moje, takže. Dobrý večer, mé jméno je Martin Madej, jsem student práva a také členem pirátské strany a chtěl bych se zastat v podstatě obou diskutujících, poněvadž je povolební období už konečně, tak jaké jsou jejich plány na ten následující v podstatě, no uvidíme za 4 roky, ale dejme tomu, že teďka bude nějaké období ještě před volbama, tak jaké budou mít plány, než začne opravdu ta volební kampaň, tak jaká bude činnost strany během toho období, jak se představují, budou nějaké happeningy, co se bude dít. Teď se nechci nikoho dotknout, ale vypadá to, že vpravo sedí svobodní a takový forek, takže to samozřejmě jsem se nechtěl nikoho dotknout. Svobodní mají ve stanovách, že mandát předsednictva, který je normálně dvouletý, po volbách do poslanecké sněmovny končí, takže nás čekají nové volby republikového předsednictva. Já jako předseda se aktuálně ucházím znovu o tuto funkci, protože tam vidím nějaký nedodělaný job v této věci. A pak budeme hlasovat na republikovém výboru o rozpočtu na další rok, který určí vlastně to, jak se naloží s těmi možnými penězi, které možná přijdou ze státního rozpočtu. A pak budeme organizovat primárky. Primárky, takzvané primární volby, ve kterých vlastně všichni naši členové a příznivci, kterých je teď dohromady asi 3000, budou hlasovat o tom, kdo budou naši kandidáti na prvním, na druhém, na třetím a tak dále místě do Evropského parlamentu. No a nové předsednictvo pak zvolí nějakou strategii pro ty volby do Evropského parlamentu. To je to, co nás aktuálně čeká. Já budu ještě doplnit si otázku předtím. Mě totiž zajímalo nejen se týče té stranické organizace, ale třeba protože já věřím, že strana by tady měla být nejen pro to předvolební období, ale že by měla v podstatě nějakým způsobem, máte nějakou ideologii, tak by se by měla snažit v podstatě přilákat ty voliče i během toho funkčního období té zase. Však my se snažíme, třeba včera jsme dali naše stanovisko k aktuální intervenci České národní banky do kurzu měny. Kdo to neví, tak Česká národní banka se rozhodla nakupovat nějaký eura do svých zásob, což mně připadá nevhodné. Zaprvé, dokud jsme v EU, tak máme povinnost přijmout euro, ta povinnost na nás jednou spadne a v ten moment všechny ty eurové rezervy vlastně přejdou na Evropskou centrální banku, takže my pouze budeme platit náklad na tento nákup v podobě vyšší inflace, která bude důsledkem rozmnožování oběživa. A hlavně tento krok, když se centrální banka rozhodla takhle intervenovat do kurzu, tak ona jedny zvýhodní a druhé znevýhodní. Prostě je to nespravedlivý krok. Centrální banka má spíš za úkol podle ústavy, aby inflace byla nulová. Takže s tím nesouhlasíme, tímto se připomínáme a budeme komentovat dění samozřejmě průběžně, budeme říkat naše názory. Pochopitelně mimo kampaň není tolik příležitostí. Tady bylo řečeno, že sice česká televize nás diskriminovala nebo nebrala tolik do těch pořadů. Přesto jsme někde byli, někde v rádiu jsme byli, tak pochopitelně, že v době kampaně je větší příležitost, jak být vidět. Navíc v září a v říjnu se dá být na ulici a na stánku něco rozdávat lidem, což v těchto dnech by bylo asi hodně náročné, bylo by to o zdraví, takže i z tohohle důvodu teď jsme na ulici méně než třeba v září. Ale zase, jakmile se objeví sluníčko na jaře, tak svobodní co, Piráti, taky vám to závisí na počas? Ne, já ten stranický začátek přeskočím, protože v době našeho vzniku jsme zrovna i tady to pravidlo, myslím, skopírovali z programu Svobodných, ale se nám to zdálo dobře, takže i my budeme mít novou volbu předsednictva ve Starovách, podobně jako Svobodní.
kopírování nezastavíš. Nevím, asi, nevím, jestli budu kandidovat pro rozpracovaný práce, mám taky hodně, ale tak uvidíme. Zatím primárky jste taky skopíroval? Za primárky budeme mít jiný, u nás nehlasují registrovaný příznivce. No. Protože to u nás registrovaný příznivce stává kliknutím na webu a zvolením nicknameu, takže jako to se mohli dohlasovat. No, podobně jako u věcí veřejných, to bychkrát bylo zajímavé příznivce. No, každopádně my se snažíme, a teď já bych nechtěl říct kampaňovat celý rok, ale my teď teda očekáváme tu státní, vlastně ty peníze za hlas, což já nevím, jak se k tomu stojí svobodní, my samozřejmě víme, že... Nechceme zrušit ty poplatky. A teď je použijeme, my taky. my samozřejmě jsme jako nepřestali v době voleb dělat ty standardní projekty, které máme. Takže a teď, že ty peníze dostaneme, někomu se i z pirátské strany třeba nelíbí, že jako ty peníze máme, ale ty lidi, kteří nám ten hlas dali a nepodlehli tomu, že to je zarozený hlas, vědí, že tedy hlas prostě je stovka. A s tím teda nakladejte, jak umíte. Máme rozjetou řadu kampaní, které mají skutečně jako reálný přínos. Už asi vlastně téměř roky jdeme kampaň Hrajeme svobodnou hudbu, což je například osvětová kampaň do restaurací, holičství, čekáren, že nemusí člověk platit, já nevím, 4000 ročně 8 integramů, když se tam chce pouštět nějakou hudbu, protože má alternativu mít rádio Jamendo, nebo který má levnější licenci, nebo hrát fakt svobodnou hudbu. Jeden z příkladů. Plánujeme v nejrychlejší době udělat ne kancelář, ale kontaktní centrum prostě minimálně v Praze, kde bude zaměstnaný, nevím, buď to třeba nějaký pirát nebo dobrovolník ze srdce Váčů, nějaký invalid, prostě chceme co nejvíc ty peníze obrátit lidem v konkrétních projektech, který mají nějaký přínos. Teď třeba se bude novelizovat ten zákon o právu na informace, který řada občanů využíváme v jeho znění stále kritizujeme, nicméně ho používáme a propagujeme jeho změnu, tak s panem Kužilkem se chystáme, vlastně teď by mohla přijít na řadu novela toho zákona. A samozřejmě pak přijde ta kampaně, to se všichni zblázní a jede se hodně na efekt, ale je řada věcí, které prostě děláme konstantně a budeme se to snažit. A teď, když máme tu větší viditelnost, tak třeba do toho zapojit nějaké více třeba i samostatné subjekty, které prostě chápou tu problematiku a můžou v tom pomoct. Takže těžko říct, celostranická politika pojede nějakým způsobem dál podle stanov, co přijdou ty eurovolby, ale jinak asi co nejvíc mě bude zajímat, my jsme zatím dali v návrhu, že z těch peněz na příští rok vyčleníme asi 4,5 milionů, něco z toho půjde do krajů a i ty kraje prostě mají své programy, festival vyhození a podobně, takže asi tímhletím způsobem. A pravděpodobně nějaké peníze použijeme na právní servisy, protože jsme v řadě pro Piráty klíčových kaus, ne kvůli tomu, že pirátská strana, ale kvůli tomu, že v těch našich projektech obhajujeme nějaké principy a protože jsme chtěli, aby ty principy vyplavaly, tak jsme se do té pozice toho obžalovaného vlastně sami postavili. Ať je to sdílení, provozování nějakého odkazovacího serveru a podobně. A čekám, že teď, jak ucítějí ty Česká protipirátská unie a OSA a třeba firma LEGO, jak ucítějí, že teď už to není jenom přetavačka o Pirátu, ale můžeme třeba z nich chytřit. Jako to je asi jedno, ale můžeme třeba z nich ty 2 miliony vyrazit, protože teď už se nemají do penězí, tak si myslím, že i v tomto směru se přivostří ty naše právní spory, které vedeme na různých místech, ale ne pro nějakou pirátskou ješitnost, ale skutečně to je kvůli věcem, že ty projekty jsou klíčový, ačkoliv nemáme precedentní právní řád, tak pokud ten soud jednou takhle rozhodne, a třeba to bude v ten prospěch té věci, tak se pak každý další bude moct na to rozhodnutí odkazovat, pokud jeho šikanózní, bych řekl, jako soudní kauza bude moc tě hodnocena jinak než ta naše. Takže myslím si, že práce máme až dost, naopak si myslím, že nás ty volby vždycky strašně vyrušejí do těch dlouhodobých projektů a já jsem dokonce si taky dával rok pauzu a když byly ty volby, tak se volilo zrovna předsednictvo, tak jsem se právě na ty volby vrátil, pak jsem si myslel, že to dává nějaký smysl, byl jsem zvolený s velkým mandátem, ale chtěl jsem si dát prostě tak jako 9 měsíců pirátský člen bez nějakých a prostě řešit tyhle ty konkrétnější věci spíš než jako zase dozorovat nebo respektive moderovat funkci ve straně. Takže volby jsou fakt rušivý element, mohli jsme počkat, ještě nemuseli být i předčasný a možná bychom třeba projekt Svobodná hudba dotáhli, protože ten potřebuje spíš dobrovolníky než nějaký peníze. Myslím, že i svobodní by mohli souhlasit. Politici, co jsou užiteční mimo parlament, že to je taková dobrá vize, že... Ne, samozřejmě, já to využívám ten jejich web, sleduju seriály CZ nebo jak se jmenuje. No, to je první. Držíme ho pár mach a milion unikátních IP adres stejně. A podle ústavního soudu to je skoro nesmí. No, ale pohodu. Já
jsem rád, že jsme tu debatu uspořádali nyní, dokud tedy ještě máme to s kým uspořádat. Tak, máme úplně poslední krátkou otázku. Tak když jsme mluvili o vizích do budoucna, byť krátkodobých, tak chce se někdo zeptat na nějakou delší vizi. Třeba jestli půjdou Piráti se Svobodnými do koalice, až jedni budou mít 25 a druhý 23%, nebo nějakou podobnou ze života. Nepodsouvat. Jako první, já bych se zeptal pana Bartoše, jestli mi zkusíte nějak stručně vysvětlit vaši ideální vizi fungování státu. Nejkratší poslední otázka. Taková jednoduchá na závěr. Jistou českou televizí, kterou vy prosazujete. Já si myslím, že stát by neměl kontrolovat Piráti, že stát by neměl kontrolovat občany, ale občany by měli kontrolovat stát. Nebo by mělo být umožněno do toho státního aparátu nahlížet. Já jsem zástupcem parlamentní demokracie, kde skutečně si volím svého zástupce. A nemyslím si, třeba i naše jiné řekl, my jsme uspořádali obrovskou petiční akci a pak jsme udělali debatu s tím souradnicí. A my jsme tam byli jenom ty tři, co to pořádali, protože ty lidi dali ten svůj hlas a s důvěrou, že je budou zastupovat. Takže já si myslím, že ten stát jsem pro parlamentní demokracii a myslím si, že by občany a řadu lidí to nebude zajímat, mělo být prostě umožněno. Kde není důvěra, musí být kontrola. To je to heslo. A ten stát by měl plnit nějakou svoji funkci a my jsme měli možnost zjistit, jestli ji plní, jestli ty politici dodržují své sliby, jestli ty peníze jsou utráceny, přerozdělovány dle nějakých pravidel, jo, což třeba prostě dalo to míra přerozdělování teď nám nejvědnější. Takže skutečně zjednodušený stav, v tom se shodem se Svobodnými, nicméně my jsme ho neořezávali, a ještě to bylo o těch 100 miliard, ale skutečně stát to umožní občanovi jednak kontrolu a jednak nějakou aktivní participaci prostě na tom řízení, pokud s něčím není spokojen, ať jsou to nějaká referenda. A hlavně těch vzorů v zahraničí, a Petr Mach tady zmiňoval třeba Švédsko ve svém příkladě, ale těch vzorů v zahraničí i třeba pro dílčí části je veliké množství. Myslím si, že ta naše politika je taková politika pro politiku. Noviny jsou plné jako dění české politické scény, přitom ve světě se děje řada zajímavých věcí a spíš bych hledal i v rámci té inspirace a toho sdílení i třeba v úpravě české legislativy do budoucna inspiraci v zahraničí na nějakých fungujících modelech, protože takové jsou. A to, že tady nejdou zavést, protože a jelikož tak většinou podle mě je dost alibismus. Mě by zajímala jedna věc, která si může na to navázat, protože část té otázky byla co vy a ta státní televize. A já jsem zaznamenal na úvodu, že jste říkal, že byste ten koncesionářský poplatek, který je dneska nevím kolik, 1200 ročně nebo kolik, to stojí víc ještě, že byste umožnil těm lidem, že by to rozhodovali nějaký státní kanál, by to posílali? No například, jako, rozhodně by to bylo větší ovlivnění prostě toho, jak... Takže byste nechal všechny ty státní kanály, co jsou, a lidem byste umožnil, ať na to jako posílají? Například, místo byste... A to se nechce dívat na žádný z těch kanálů? No tak neposílal, já jsem proto, aby nebyl povinný tenhle ten příklad. Čili když nemám doma televizi, já už asi mám televizi v mobilu, že jo, to je taky problém. Ale jako koncesionářský poplatek, já si myslím, že ta televize má šanci... Čili, že by to byly dobrovolné platby. Já myslím, že ten potenciál pro koalici tady je. Samozřejmě problém ta veřejnoprávní televize pro vás, to jako pro politika, pro mě, je, že já tu sleduju tu televizi skutečně s informační potřebou. Mě zajímá, co ty politici budou vykládat televizi, ale velká řada lidí, jako, proč ta česká televize točí ty seriály, ale velká řada lidí se kouká na českou televizi na ty seriály. A tady ten můj pohled prostě informačního hladovce a i té korektnosti, kterou já se na televizi koukám, jak se podíval vlastně, abych se vlastně naštval. Jo, jak ty zprávy prostě jako nejsou pravdivý. Jo, a takže můj pohled na tu televizi, a já jsem proto slyšel, hele, tam ty informace jsou tak špatný, já bych je neplatil, ale řada lidí televizi platí skutečně jako třeba zdroj kultury, nebo sleduje publicistický pořady na Dvojce, nebo se kouká na televizi adaptace divadelních her, jo, takže prostě ta televize má ten kulturní smysl, ačkoliv já prostě si jdu radši na nějaký trhák do kina, jo, prostě s popcornem, a nekoukám se na ty seriály prostě té televize, a takže z mého pohledu ta televize to prostě informační to neplní a umělecká mě nezajímá. Ale velká řada lidí, která jako ta umělecká jako zajímá. Takže ta televize prostě má jinou než tu roli informační a než tu roli zábavnou, což mají komerční televize. Si myslím. Tak jako v každé správné škole u nás zvoní. Už tam
U nás voní méně často, ale je to jasný signál k tomu, že bychom měli skončit. Já děkuji oběma našim hostům, jak Ivan Bartošovi, tak Petru Bartošovi. Panu Svobodnému, Petr Matl, omlouvám se, Petr Barton je jiný náš přítel a možná i Voli Svobodných, ale ten tady se dnes neobjevil. Toho budete mít někdy příště. Toho jsme měli ráno a toho bude mít na jiné naší akci, což je naše velká konference Normal and Abnormal, která bude o Zlatém řezu, velmi intelektuální záležitost. Já jsem rád, že jste všichni přišli na diskuzi na Angloamerické vysoké škole a doufám, že se brzku na nějaké podobně zajímavé debatě znovu potkáme. Děkuju a těším se na shledanou.